Dnešní zábava s vyžínací mačetou Fiskars. A teď proč zrovna dneska tímhle a ne ničím jiným? Protože jsem se dostal do místa, které je zarostlé maliním, ostružením, tím pichlavým bordelem. A tady jsem ještě nebyl. A zranili by se mi o to psy. A chci tady potom jet i na kole, protože celý břeh nám spadnul do řeky. A je potřeba vyrobit objížďku, takže tohle je docela častá činnost, že musím to kolo nějak zpracovat, aby bylo kde jezdit. Že celý ten břeh prostě je fuč. To jsou tuny a tuny kamení, které odjeli do řeky. Akorát mi potom může někdo vykládat o tom, jak strašně škodlivá je pěšinka široká 1 metr. Se jenom směju. Takže tímhle hlavně můžu jezdit po zemi. Takže vysekávám ty konečky a potom tím hrabu. Takže na to mám, abych ten nejhorší bordel v tom kameni dal pryč. Proto používám dneska tenhle nástroj, žádný jiný. Tož práce šlechtit, tož to budu už brzo asi šlechtit. Zdar. Moravku je single track, aneb švarcovy pěšinky. Tak tohle je docela známá věc, aspoň teda mezi bikerama. Takže to mám okruh tady kolem baráku, kolem řeky, 10 km. Naprosto famózní stezka. Je tu přenádherně. Teď nám tady sice staví dálnici, tak to není úplně ono. Ale už budou končit, takže ať táhnou do horoucích peker. A tím pádem zase je to všechno průjezdné. A myslím, že si to zase užijem, protože je tady krásně. Já se přepnu, sjedu kousek k dálnici, aby bylo vidět, kde zrovna jsem. Tak tenhle most, tady to jsou jenom trubky, to nic, ale pár metrů dál už teda jako je ta dálnice. A pak už se jde směrem na město. Držím celou dobu mobil v ruce, takže to, co jsem projel, to mnozí jedinci odmítají jezdit s dvěma rukama na řídítkách s tím, že to most drncá. No tak bláznivý noživ to jede s jednou rukou a druhé drží mobil. Takže tady už se nám staví to monstrum a myslím si, že nijak zvlášť nebude vadit, prostě bude nad náma nějaký provoz, ale dole zůstává stezka, takže bude tu krásně i tady s tímhletím.
Takže dálnice už skoro je. No a já odsaď mizím. Už aby to bylo. Takže takhle to tu máme. A vracím se zpátky na pěšinky. A pomalinku to stáčím směrem domů. A hurá, zase do dílny. A zase k brusce. Mám tam na ostření ty útony. Všechno spěchá. Michal Voska se mi připomíná tak dvakrát denně, že ještě nemá kuchyňák. Abych náhodou nezapomněl. Ne, nezapomněl. Jen priorita bylo kalení. Kalení a všechny nože, co byly hotové, tak jsem orazil a jelo to na kalírnu. Takže za mě jedna obrovská tlustá čára a začíná možná rok pohodového života, dokončování zakázek a taky chci být v tom lese, protože v lese je prostě krásně a v té dílně je regulérně hnusně. Takže tolik ze života nožíře, který už nechce být nožíř. Tak hezký den.